A živě už? Petr Janušek, Míra Bartoš. Další dvojka bude Dalibor Daněl a Ivo Škrabal. A kluci už jsou na trati. Petr Jaroušek to hodluje. Jo, Míro. A cílu. Výborný. Takže klání Robert Mědíla, Petr Plekánek, Oranžová. Dobře na trati. Čistě, Robert. Čistě. On je tak aerodynamický, až to není hezký. Jo, Holspetek, ano. Pavel Holec a Jarda Knepy. Oranžový. A Pavel. Ne, Jarda. Jo, ano, Jarda Knepy. Tak je tam David Nejša, Radan Krobloch. Bílá, oranžová. David s číslem 34, Radan 35. Pro vaši informaci, David jede na prkně, které je stejně staré jako pauza v závodech v Plzni, to znamená, zažilo ještě České údolí. Jo, některé věci nestárnou. Smolík se hlásí. Ale taky nevyrostou. Takže vypadá to, že už je to jenom na startérovi. Takže David Mikša, Radan Krobloch. A chlapci jsou na trati. Dávej, dávej, dávej. Dávej. Přesně, tohle byl heroický výkon. Je to super. Petr a Míra. Kony dobrý. Pěkný. Tak a máme tady poslední startující.